Pěkné sobotní poledne, dobrou chuť, pokud právě obědváte, vítám a vás u 361. vydání tohoto pořadu. Vážení cestující, prosíme pozor. Spěšný vlak číslo 1582, linky R45, ze směru Praha, Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Hostivice, Kladno a Kladno-Ostrovec, přijede na první kolej vlevo od staniční budovy. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 1211, linky R24 ze směru Rakovník, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 18 hodin 36 minut. Prosím pozor, dejte pozor u první koleje. Z první koleje odjede vlak ve směru Praha-Dejvice, Praha-Bubny, Praha-Masarykovo nádraží. Vážení cestující, prosíme pozor. Osobní vlak číslo 19735, linky S54, ze směru k Středokluky, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijede na první kolej vlevo od staniční budovy. Pravidelný odjezd v 18 hodin 15 minut. Pěšný vlak číslo 1580, linky R45, ze směru Praha, Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Hostivice, Kladno a Kladno-Ostrovec, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 18 hodin 19 minut. Žádáme cestující, aby dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 9873, linky S5, ze směru Kladno-Ostrovec, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd 18 hodin 2 minuty. Prosím pozor, dejte pozor u první koleje, z první koleje odjíždí vlak. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9828, linky S5, ze směru Praha, Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Hostivice, Kladno, Kladno-Ostrovec a Kralupy nad Vltavou. Pravidelný odjezd v 17 hodin 50 minut bude opožděn. Předpokládané zpoždění vlaku bude asi 5 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Pozor, pěšný vlak číslo 1579, linky R45, ze směru Kladno-Ostrovec, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijede na první kolej. Pravidelný odjezd v 17 hodin 36 minut. Jo, bez, jak super, děkuji, mějte se.